Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru RimWorld. Já mám strašně rád survival hry. Tohle jsem... Neměl jsem být chlap? Proč mám prsa? Tak jsem chlapožena, výborně, to je přesně to, co jsem vždycky chtěl. Lara Croft přece musí craftovat. A už tady tlustá paníčka nám tady krásným způsobem sadí kytičky a... Proč jsem žena? Ono to píše mail, já jsem chlap, je to tady male kolonist, ale... Moje prsa neříkají, že jsem male. Všechno jen to ne. Proč jsem ženská? Croftice, tobě to nějak jde? Páni. Beru zpět, nejde ti to. Ne, hoří. Hoří mi zásoby jídla. Hoří hospoda hrbatého hončíře horáčka, dělej s tím něco. Na to kašli. Nám tu hoří úroda. Můžu pojmenovat. Pojmenovat si vesničku, bude se jmenovat ohniště. Proč mi furt všechno bouchá? Zase? Jste udělali s tím ohněm něco. Zase nám to tady hoří, dalo se to čekat. Krucifix! Ojojoj, nám to tady začíná hořet. Proč furt to? Já jsem to úplně vymyslel. Mezitím nám to tady neustále hoří. Páni, ta vesnice vážně dostává svému jménu. Dokáže střílet po všem, co mu řeknu. Kaktus! Dobrý, v pohodě. Keřík! Dobrý, v pohodě. Šutřík! A tak dále. Ono by to mohla být celkem sranda skokota na cizí planetě, jako asi bych umřel během pár minut. Já pevně doufám, že ty dveře se nebudou otvírat pro vězně stejně, jak se otevírají pro mě, protože pokud ano, nebude to moc dobré vězení, ruku na srdce. Už zase, proč mi to tady? Ale já už jsem si zvykl. Ahoj Ohýnku, můj starý dobrý kamaráde, jak se máš? Dlouho jsme se neviděli, doufám, že zase někdy přijdeš. Všude to tu hoří. Horor. Ty ale šikovná samice stéro. Tak hoří, ježiši. Co to tady je? Stero. Svlíkni ho. Ty si bude vysavač. Jeď jako drak. No, oheň, já v to pevně věřil. Vesnice ohniště by přece bez ohně nemohla fungovat. Hoří! Bože, už i ty? Oheň! 101, ať mu udělám bordel v účetnictví. On bude říkat, žmana, proč si nedal 100? Teď to musím napsat 101 a pak musím prodat 99 někomu, nikdo nebude chtít 99. Sterak dary! Ježišmarja! Kdo ho pustil? Stero, ty! Vole jeden. Máme muflona v kuchyni! Muflon v kuchyni! Dobrý. Dámy a pánové, vesmírní kolonisté všeho druhu, dovolte mi, abych vás přivítal na vámi velice vyžadovaný čtvrtý pohled simulátoru chození davu lidí. Dneska máme hoří, já jsem si říkal, jestli bude hořet nebo ne. Ty jsi ale rozmazlený červík. Počkej, Esbern vaří? Esberne, o co ti jde? Esbern je kuchař, jo. Piráti. Cože? Je celkem dost. Ne, těch je hodně. A mají ostré vlasy. A jsou nepřátelští? Uzi. Oni mají zbraně. A proč si nepostavím já? Vlastně já nemám to vyzkoumané, aha, ok. Dlouhé C? C? Jaroslav s Y, to je ale cool jméno. Hoří. Hoří světlo. V tom systém, žádný strach. Vesnice ohniště, no jasně, že jo. Sero, hoří! Hoří nám dům, ježišmarja! Moje dřevěné laminátové... Ne, plovoučka! Kuchyň! Ale tak to už je osobní stéro, ne? Ne, hoří. To je moc fajn, oni se musí pohádat. Ne, já mám špičatější vlasy, co jsi to řekl? Něco takového hádám. Krásná střela, ty jsi ale holka moje. Výborná práce, ne až tolik. Už ho to přestalo bavit, už si říká, ne, půjdu si nagelovat vlasy. Zas mi tu hoří. Ne, Vumi umřela hlady. A co? No a tady máme tedy minomet, solární panely, kabel? Kam vede ten kabel? On zatáčí? No to snad ne, kam ten kabel vede? A další zatáčka, rozdvojení. Věřte tomu nebo ne, šance je malá, ale já si tak sedím, popijím si svou kávičku tady na těchto stoličkách a jdu prásk, nějaká loď. Říkám si, OK, tak šance, stane se. A z ničeho jíst prásk druhá loď. Říkám si, no cože? Jaká je šance? A v tom dopadla třetí. A já si okamžitě utíkal sadit do loterie, bohužel jsem nic nevyhrál. Tatelní 26. Sterák, Croftice, Esbern, Tris, Trigger, Thomas a poté samozřejmě Vasquez. Ale ne, Esberne hoříku a druhá padá závratnou rychlostí jako meteor, případně jako sledovanost, pokud přestanete točit Minecraft a vypadá to dobře. Střílejte, co to jen jde, tady tohle musí zničit všechno dřív se, než mi zhoří turety. Chci sníst a hodovat na mrtvolách mých nepřátel, já jsem ale barbar.
Tak, musíme zachovat lidskou rasu. Vezmeme Esberna. Tak, hotovo, research, to teďka. Mi to úplně jedno, Esberne, víš co, kašli na to už nic neresearchuj, já ti to vypnu, závislák. To nejde vypnout. Esberne, nedělej si mě srandu. Co je to? Můj prdele práce, co to je zase? Co u všech? No tak to je paráda. Takže dámy a pánové, já myslím, že vám můžu jen a jen poděkovat za tuto dlouhou sérii. Jak jsem říkal, nebuďte smutní, že ta série skončila. Buďte šťastní, že tady byla. Buďte šťastní, že jste mohli být součástí něčeho tak úžasného. A samozřejmě bez vás by tato obrovská série a velmi úspěšná série nebyla. Ty, můj milý diváku, přesně ty, můžeš za to, že jsme se dostali až tak strašně daleko, že jsme dokázali postavit toto obrovské jádro a že jsme se konečně vydali dál a zvládli jsme to společně. Jsem moc rád, lidi netruchnete jako u hry, která se jmenovala Space Engineers. Ta série byla úžasná a skončila v tom nejlepším a tak samo končíme s Rimworldem, dokud samozřejmě nebude nějaký velký update, poté se možná k tomu vrátíme, ale uvidíme. Já vám tedy tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo a mějte se krásně.